Hello there, tady Harrison Lord z Americezer a chtěl bych vás upozornit na to, že rád bych tento týden zahájil takzvanou streamovací sezonu. Včera bylo dnes ještě pondělí, takže ještě dnes právě bude večer a právě přemýšlím co, nebo spíš na čem, protože máme možnosti sleda. Možnosti sleda je zde na Twitchi, na Harrison Lord.cz anebo na mají PS, tyšce, Mafie, Battlefield, potom tam jsou Subnautica, kterou jsem už streamoval, nebo něco jiného. Takže můžete napsat do komentáře, co byste chtěli. A takový menší problém, nemám to zkoušený teda, a možná kdyby jsem streamoval na PS, nebudu mluvit, takže takový menší mínus. Jo, domluvte se, jak chcete v komentářích, je to jedno. A chci to od 20.00.